Máš na píči, já jsem šel do mokra. Hele, Kombajn. ty máš ještě kombajn? Nemáš kombajn. Já bych se poruchal. A tak jako, jo. Jardo, pojď to obrátit. Ty vole, na mě jde sračka. Cože? Tak půjdeme až za chvíli. Tak Arčí, se rád, co pak Zilvi? To je taky mimo, ten kouká pořád na jedno místo. Co je? A dobrý, jo? Jediná Míša, ano, inteligentní žena. Teda slečna, promiň. Máte rybla, Ano, brm, brm, brm. A závada. Marenčina. On. Ano, turujem a jdeme dál. Ano, upadl nám vozejček. Ale skoro. Tak. Je, krásný. Zaparkováno. A další. Dobrý. Už jedu. A o bože. Zilvara kombajnista. To bude prdel. To nejde. Pomalu, hochu. A Jarda, ano, zaměříme si ho. Jde celkem rovně na to, kolik toho vypil. Já jdu pořád rovně. Má tudičku. Ano, furt jde. Sice neví kam. A Míša chce být taky středem pozornosti. Furt nám ukáže svá záda. Galo už není na lítek, vidíte to, jo? Hej, teda Fáfry. Gala, natáček. Koho? Zvátíme jí. Hele, největší ožraluje. Jsou tady. Jak sráči? Ale já jsem se asi posral, vole. Ne, ještě ne, vole. Normálně cítím, jak budu mít sračku jak Turek, vole. Tu sračku má Turek. Tureckou. Turek má úplně tu nejprudší, vole. Tureckou, ne? Má babička. Ty vole, zkusí, vole. Ale já jdu napustit do kropičky to. Vodu. Počkej. Ale to natáček, to pak všichni vidějí, že jo? Úplně, Já mám klíče, daj. Páťo, Čekajte, jdeš nejistit? koho, co tebe? Pojď nejistit. Kam jdem? Jdem pro vodu. Určitě. Jdem pro vodu. Ano, řídíme se cestou, necestou, kouřem, nekouřem. Bacha větr. To trefil klíč. Ano, skáčem. O, to jo, abych skočil, jak se poseru. Kam jdem pro vodu? Tady je těch dveří. Dobře. Tak se podíváme, co tady máte. Ano, trefit se do klíčové dírky je základem. Úplně, ale pohodička, nevadička. Ano, nevidíme. Rozsvítíme si. Nerozsvítíme si. Opět nevidíme. Kola, ano. Řetězy. Nic nevidíme. Ty vole, Páťo, kde máme kropičku, vole? Já ti to hned řeknu. Hej, tak na to mrdáme a Nevidím. to do belíčku. Ano, melíček bude velmi rozumná věc. Pouštím vodičku. Tak, vodička, ano. Do píči, vole. Ty vole, napouštíme vodičku. Ano. Jaký je postup, řekněte mi, jaký je postup. Jaký je postup, vole, smícháme, vole, vodu s oxidem, vole. Kuličitým, ano. CO2. Vznikne toho kyslík, vole. Takže H2, jo, rozumím asi. Počkej, vole, to musí taky být, Okay. vole. Ano, držím, už to teče přes to. Ukropíme, ano, chodníček. Dobrý, já se myslím, že to je vole. Perfektní. Co uděláme dále? Asi samkem, ne? No, to... Já to udělám. Ne, ještě budeme vrátit belíček. Dobře, balíček vrátíme. Postupujeme dále. Ty to točíš? Jasné. To se paráda. Máme belíček. No, to Ano, potáhneme si ty kalhotky. A jdeme dál. To jo, no, ty jako 5 kilo. Ty vole, jste mi zdrali kotník, vole. Točím ti vás, vole. Vy jste mi zdrali... Vy jste mi zborali trávu, jako mám v Manchesteru, vole. Do piče, já vzal koště, vole. Tak já pro něj jdu, Já vole. jdu pro koště. Tak jo. Pojď, já se jdu točit, vole. Ne, vole, já tobě to nedám. Ne, počkej, tobě to nedám. tak já se jdu točit. Tobě to nedám. Tak pojď, vole. Jdeme. První záběr, vole, z dnešního. Teda, kolikátý je, Táťo? Ty dneska to bude 6.
6.6. Prostě, vole, největší kalba, vole, u Richardu to bylo, Ano, jo. ty je úplně bombastický tady. To jsem ten velkoši. Prostě úplně nejlepší. Ale bude to prostě furt pořádně hustý, vole. Jo, Bude to... Tyhle, a to Ferheta asi sere, ne? asi jo. A na co máme to koštěk, jo? Já jdu zamít prostě ten alkohol. Dobře, to půjde velmi lehko. Já jdu zamít alkohol. A už končíme, to už